středověká věž Jakobínka na hradě Rožmberk se dočká restaurování a zpřístupnění veřejnosti. Při obnově můžete sledovat využití středověkých stavebních technologií, včetně funkční repliky středověkého jeřábu. Nezbytnou podmínkou všech prací je dřevěné středověké lešení. S jehož stavbou se právě v těchto dnech začíná za pomoci autentického historického beranidla. Projekt na restaurování Jakobínky je ojedinělý stavební experiment. Začal před 2 lety symbolickým ručním kácením stromů v nedalekých rožmberských lesích. Součástí přípravných prací bylo vyprojektování funkční repliky středověkého otáčecího jeřábu, inspirovaného kresbami a plány z takzvaného kodexu Atlanticus Leonarda da Vinciho. Je pravděpodobné, že když vznikala jehlancová helmice věže Jakobínka v Rožmberku, mohl se přitom obdobný typ otáčecího jeřábu používat. Krumlovský vodácký maraton odstartoval tradičně z Vyššího Brodu. Sportovci na řece se nemohli dočkat 630 kilometrů. Já startuju po 10. Dneska je 13. ročník, takže skoro všechny starty jsem absolvoval. A samozřejmě město Vyšší Brod je nakloněno tomuto vodáckému maratonu, protože je to největší vodácký maraton v České republice. Opravdu se tady schází světová špička. Na startu se setkali profesionálové i ti, kteří závodění prostě nechtějí nechat. Já jsem z Budějovic. A po kolikáta jedete? Čtvrtý, mám tu čtyři čísla. A jak se těšíte? No, to víte, že jo. A vaše šance dneska? No, v lednu mi bude 60, no tak podle toho taky ty šance budou. No. Já jsem z Českého Krumlova, jedu tenhle dlouhý, jedu teprve po druhý, protože já jsem juniorka druhým rokem vlastně, předtím jsem jezdila ten žákovský maraton, ten kratší z Pískárny. Moderátor musel první 2 linie usilovně brzdit. Adrenalin hnal závodníky dopředu ještě před startovním výstřelem. K napjatým momentům v závodě patří sjezd Herbertovského jezu, kde nebyla nouze o dramatické momenty. Pak už všichni mířili k Rožmberku a k Českému Krumlovu. Tady připravili pro účastníky závodu a pro diváky doprovodný program. Ten byl opět plný sportu. Hlavní trofej čekala v cíli na absolutního vítěze z kategorie K2. Vítězové Karel Slepica a Tomáš Slovák zajeli perfektní čas. Bavil jsem se s nimi akorát a z toho, co říkali, velká spokojenost, ta soutěživost, ta dravost těch předních linií na startově Vyšším Brodě byla vidět. Úplně to z nich stříkalo, takže zatím pozitivní zážitky. Letošního vodáckého maratonu se zúčastnili závodníci ze 23 zemí. Policie nasadila na zvýšenou ostrahu česko-rakouského pohraničí další policisty. Od 10. října se kontrolní opatření na hranicích s Rakouskem týkají 20 hraničních přechodů i zelené hranice. Policie chce především získat přehled o případné nelegální migraci, v rámci které mohou být využívány i méně významné hraniční přechody. Podle vyjádření mluvčí cizinecké policie se nejedná o znovu zavedení hraničních kontrol ani o cvičení. Bude se jednat o namátkové kontroly. V jižních Čechách se toto přechodné opatření týká hraničních přechodů Zadní Zvonková, Přední Výtoň, Studánky, Horní Dvořiště Železnice, Dolní Dvořiště Nové Hrady Pirabruk, České Velenice Železnice, Halámky, Nová Bystřice a Slavonice. Práce na nové sjezdovce v Lipenském ski areálu se nezastavují ani o víkendu. Novou červenou sjezdovku s názvem Vyhlídka se tady snaží připravit co nejrychleji. Nejlepší se samozřejmě dokončují zemní práce, který běží jak na začátku sjezdovky, tak už i ve spodní části. Je kompletně položené tlakové potrubí pro rozvod vody do hydroboxů. Pokládají se sdělovací kabely, pokládají se rozvody komunikačních kabelů, optických kabelů a vlastně pomalu se zahrnují výkopy. V některých místech, kde už terénní práce skončily, se pokládá seno. Seno se
se rozkládá po sjezdovce, aby se zabránilo vlastně od plavování zeminy a samozřejmě, aby se rychleji uchytila tráva, která brání právě žádrazy povrchu. Na Lipně už mají také jasno o ceně skipasů pro letošní sezónu. Letošní ceny skipasů vzhledem k poměrně velkým investicím ski areálu se nepatrně zvýšily zhruba o 5%. Samozřejmě letos je v ceně skipasů, nebo nově ceně skipasů, místní doprava, je to bezplatné parkoviště, ale také dětské výukové hřiště, které funguje i na večerní lyžování. Pokud budete jezdit na Lipno celou zimu, můžete zvážit nákup skipasu na celou sezónu. Nyní se prodávají zvýhodněné celosezónní skipasy. Platnost této nabídky je do konce listopadu a je tam zhruba 15% zvýhodnění proti standardní ceně. Lyžování na Lipně byste si mohli užít už od poloviny prosince. Plánujeme zahájení zimní sezóny někdy kolem 15. prosince, takže věříme, že začátkem prosince by se teoreticky dalo spustit areál, pokud se nám bude přátelé čas. Na Lipně se už teď objevují ranní mrazíky. Snad jsou předzvěstí dobré lyžařské zimy. V Horní Plané se rozhodli na podzim svolat všechny dostupné traktory z dalekého i blízkého okolí, aby se představili na místní první traktoriádě. Ta se bude konat 17. října. Mělo by se jednat nejen o přehlídku zemědělských strojů, ale také by se mělo soutěžit v různých dovednostech pánů traktoristů. Organizátoři akce přivítají traktory různého stáří a značek tovární i domácí výroby. Stroje budou rozděleny do kategorií, ve kterých se vzájemně utkají. Hlavní soutěžní závod se pojede v jízdě na čas. Další soutěžní disciplínou budou překážky. Na účastníky čekají i další soutěžní úkoly. Akce bude rozhodně lákadlem pro děti, protože svést se traktorem, to už je dneska ojedinělý zážitek. Kromě toho čeká všechny táborák, opékání buštů, cyklotrialová exibice a hudební program. Černé v Pošumaví začaly řešit bydlení pro své obyvatele v seniorském věku. Jejich počet dosahuje 250 až 300. Určitě je to taková třetina obyvatel už. Už jako je to dost. Jo. Ono je to tím, že tady trochu není práce, takže ty mladí trošku utíkají. Ze všech uvažovaných řešení, kdy ve hře byla i výstavba domu s pečovatelskou službou, se nakonec přiklonili k tomu, které může postupně růst. Tak jsme vyprojektovali 12 domečků, kde je to 2 plus, jakoby 0, jo, a plus 2 jsou tam takový 1-1. A protože loni jsme vyřizovali vlastně stavební povolení a všechny ty věci kolem toho a zabezpečovali jsme přísun elektřiny, tak nám elektrikáři řekli, ano, dobře, ale měli byste začít. Tak jsme se rozhodli, že za svoje postavíme prostě první, jakoby je to dvojdomek. Jakoby obývák z kuchyní, ložnice, koupelna, WC. Všechno je prostě na rovině, rovný, bezbariérový, velký okna. V domku, který je dálkově vytápěný, jsou dvě menší bezbariérové bytové jednotky. Paní Kročáková si nové bydlení užívá už 2 měsíce. Jak se vám tady bydlí? Dobře. A stačí to pro vás ta velikost toho bydlení? No jistě. Já jsem tu se synem, on je taky v invalidním důchodu, a takže on má jako ložnici a já mám kuchyň, obejvák a ložnici v jedné místnosti. Ale je to tam dobrý docela. Tak jste spokojená? Jo, jsem. Senioři v prvním domku jsou zatím soběstační, obec je ale připravená zajistit jim i další služby, například dovoz léků nebo obědů. V Černé v Pošumaví teď budou uvažovat, jakým způsobem stavět dál. Bude to buď poshánění peněz, anebo ty domečky se dají stavit tak, že když budeme mít jakoby obec a rozhodneme se peníze, tak se dá postavit jeden a na to nalepit další a další, takhle jo. Ale jako lepší by bylo sehnout na to nějaký větší dotace, no.